Třída kompaktních SUV je dnes nesmírně populární a Peugeot v téhle kategorii zastupuje model 3008. Poprvé se objevil v roce 2009, co by derivát první 308. V roce 2016 dorazila druhá generace, odvozená od druhé generace 308, a ta přinesla zcela novou techniku. No a v roce 2024 dorazila třetí generace, kterou právě testujeme, a i ta v útrobách ukrývá zcela novou platformu, a sice STLA Medium koncernu Stellantis. V porovnání s předchůdcem auto narostlo o 100 mm, na celkovou délku 4542 mm. Velmi důležitý rozvor náprav se prodloužil o 60 mm na 2739 mm. No a novinka je také o 20 mm vyšší než předchozí generace. Zatímco v předchozí generaci jste si mohli koupit s benzínovými nebo dieselovými motory, současně třetí vydání už se nabízí pouze s elektrifikovanými pohony. A sice můžete mít plug-in hybrid, čili dobíjecí, jehož základem je připlňovaná 16-stovka čtyřválec, čili poslední evoluce vlastně motorů kdysi známých jako THP, anebo můžete mít verzi hybrid a tu pohání motor 1.2 PureTech Turbo, který ovšem prošel také výraznou inovací. No a do třetice tady máme čistě elektrický pohon, který právě testujeme. Normovaný dojezd činí 524 km a kapacita baterie je 73 kWh. Do budoucna nás čeká ještě varianta s prodlouženým dojezdem, která dostane baterii s kapacitou 98 kWh a dojezdem 680 km. Současná 3008 se nabízí zatím ve dvou úrovních výbavy. Základem je verze Allure, testovaná varianta GT představuje vyšší úroveň. Testovaná 3008 zaujme také velmi bohatou standardní výbavou. K tý patří například pixelové přední světlomety, které jsou vyšším stupněm tzv. Matrixů. To znamená, že umí ještě přesněji a lépe vysvítit protijedoucí vozidla. Nebo 20-palcová kola specifického designu, která prošla aerodynamickou optimalizací. Za zmínku stojí také přední sedadla s certifikátem německých ergonomů AGR. Nabízejí elektrické nastavování, uzítěže strojí pamětí, nechybí jim vyhřívání, odvětrávání, ale a to především masážní funkce. Sedadla jsou standardně čelouněna kombinace alkantary a umělé kůže neboli koženky. Pokud vám koženka nevyhovuje, můžete mít za příplatek dokonce velmi kvalitní kůži Napa. Ta v případě výbavy GT vyjde na 70 000 Kč, v případě Allure je ku podivu o 30 000 Kč levnější. Jízdním projevem se elektrická 3008 příliš neliší od jiných elektromobilů s pohonem předních kol. Vůz velmi silně zrychluje, zrychlení je takové konstantní až do poměrně vysokých rychlostí. Žádnou výkonovou špičku ale přirozeně nečekejte. Na druhou stranu zrychlení se odehrává už nejnižších rychlostí, a to díky tomu, že vlastně elektromotor má vysoký točivý moment prakticky od nulových otáček, a to je v tomhle případě velká výhoda. A samozřejmě akceleraci provází ticho, čili žádný hučení a tak, jaké známe třeba ze spalovacích aut. U elektromobilu je velmi důležitá rekuperace, to znamená možnost prodloužit dojezd rekuperativním brzděním, kde vlastně se elektromotor chová jako generátor a brznou energii přeměňuje na elektrickou, kterou vrací do baterie. V případě 3008 můžete rekuperaci nastavit ve třech režimech, a to nízkou, střední a vysokou. Ve střední a vysoké se vám při ubrání plynu rozsvítí brzdová světla a důvodem je, že to prostě vyžaduje legislativa. Pokud nastavíte střední a vysokou úroveň a brzdíte, tak vozidlo silně brzdí, a to až do rychlosti 8 km/h, kdy úroveň brzdění poleví, to znamená, že do zastavení musíte dobrzdit brzdou. Jedná se o bezpečnostní prvek. Co bychom naopak uvítali, je, kdyby auto mělo automatickou rekuperaci. To znamená, že by se úroveň rekuperace řídila podle okolního provozu, čili podle toho, jak auto před vámi brzdí nebo zrychluje, tak podle toho by se vlastně měnila ta účinnost. A dále, kdyby bylo možné nastavit také režim, kdyby vozidlo nerekuperovalo, to znamená, že by takzvaně plachtilo. Takže kdybyste ubrali plyn, tak vozidlo by prostě setrvačností jelo dále bez toho, aniž by brzdilo. To je podle mě docela výhodné, také z hlediska prodloužení dojezdu. Jak nová elektrická 3008 jezdí, co všechno nabízí a jak je vybavená, už víte. Pojďme si ale něco říci o nabíjení, to je přece u elektromobilů docela klíčové. Takže nabíjet lze jak střídavým, tak stejnosměrným proudem. Pokud zůstaneme u stejnosměrného, tak vůz zvládne výkon až 160 kW, máme na mysli nabíjecí. A to znamená, že pokud máte v baterce 20% stavu nabití, tak na 80% se dostanete za zhruba půl hodiny. Jak sami vidíte, v tuhle chvíli nabíjíme stejnosměrným proudem výkonem 20 kW, takže nám to bude trvat asi o trochu déle.